Jsme Alka 726. Nezastavuje nám motorka, jo? 5 Emil 90. Teď jsme projeli Patočkovou a míříme směrem nahoru na Bělehradskou. Bělohorskou, promiň. Brzy. Já 726 zpátky Patočková a jedeme směrem nahoru na Vypich. Kluci, nadejte mu na Vypich, jo? Hodně se nám vzdaluje, hodně. Jedeme na Karlovarskou, že Bělohorskou. Točí zpátky Bělohorská zase v protisměru, jo? Točí se zpátky Bělohorskou v protisměru. Po tramvajovém pásu. Teď jede po tramvajovém pásu, za chvíli budeme u Byly. Ne, tam ne, tam ne. Trefil ho. Mariánské hrady směr centrum. Tak jsme ho zezadzali.